Mikuláš Medek, Infantilní krajina, 1947. Mikuláš Medek se narodil 3. listopadu 1926 v Praze a zemřel 23. srpna 1974 v Praze. Nacházíme se ve stavu mysli podvědomí, kde naši představivost rozehrává obraz s názvem Infantilní krajina od českého malíře Mikuláše Medka. Tématem je snová krajina tvořená biomorfními tvary, patřícími živočišnému či rostlinnému tělu. Ty odkazují k Medkovu zájmu o přírodu a biologii, který se u něj začal formovat v raném dětství. Obraz o rozměrech 48 cm x 88 cm byl vytvořen v roce 1947 technikou malby olejovými barvami na plátno. Surrealistická kompozice na světlehnědém pozadí má tlumenou barevnost po okrajích některých biomorfních tvarů, využívající strukturální malby. Mikuláš Medek byl malířem, jehož tvorba prošla řadou stylů, od surrealismu přes magický realismus až ke strukturální abstrakci. Obrazy ze 40. let, kam spadá i Infantilní krajina, představují jeho surrealistické období. Dílo je jakousi malířskou koláží vycházející z Medkových dětských kreseb. Podvědomě nás navrací do let, kdy bylo jeho snem stát se přírodopiscem. Jako malý rád zkoumal přírodu. Pitval krtky a rozřezával rostliny. Části živočišných i rostlinných těl si zvětšoval pod mikroskopem a kreslil. V jeho pozdější malířské tvorbě se k těmto dětským skicám často navracel a čerpal z nich inspiraci. Jako bychom v jeho díle nahlíželi do nějaké absurdní biologické učebnice. Zároveň ale obraz odkazuje k psychickému stavu umělce, který celý život trpěl depresivními stavy, později ve velké míře umocňovanými pro něj nepříznivou dobou minulého režimu. Kontrast mezi krásnou formou a z hlubin nitra vyvolaným tabuizovaným obsahem, který zde můžeme vnímat, zároveň přitahuje i jaksi znervózňuje. Surrealistické období Mikuláše Medka tvoří paralelu k dílům evropského surrealismu, například k obrazům od Johana Miroa z roku 1925. Vědecká přesnost kresby a až úzkostlivá pozornost věnovaná detailu se stanou základními charakteristikami umělcovy tvorby v následujícím desetiletí. Koncentrace na téma tělesné tkáně a fragmentů živých organismů vytváří jedno z východisek Medkova závažného díla, které se dotýká obecného tématu ohrožení lidské existence.